Představujeme vám naši novinku, vypalovací raznici s logem. Logo na raznici vytvoříme podle vašich návrhů a představ. Raznice je vhodná na vypalování do dřeva, kůže nebo pečiva. Raznice se skládá z vypalovacího tělíska. Raznice s logem je uchycena k vypalovacímu tělísku dvěma šroubky pro snadnou výměnu a čištění. Vypalovací tělísko má 100 W, s tím, že se dá pořídit i silnější a ve verzi, která má i štelovací ohřev. Máme raznici připevněnou na podložce, kde jsou ještě připravené speciální závěsy, takže vlastně při práci s tou raznicí ji krásně odložíte, když ji máte horkou. Napájení raznice je řešeno klasickou zásuvkou na 220 V. Případné dotazy na výrobu raznice s logem a technické specifikace adresujte náš e-mail.